představujeme vám pravdomet. Už žádná falešná svědectví. Stačí nasadit pravdomet a hned víme, kdo říká pravdu. Stop. Ne. Jsem bík opice a nevěřím. Spím dobře za všech možných okolností, pokud si dám dostatek vhodných nápojů. Nevěřím, ale je pravda, že už jsem jich pár viděl, nebo i vypustil. Nevím, ale je pravda, že už mi párkrát v životě zmizelo pár dní, takže je to možné. Ne, ale bacha. Asi nějaký šikovnej mejdan v 70. letech. Chtěl bych mít super schopnost, abych byl neustále dobrým člověkem, což se mně občas i podaří. Až do smrti. Teď si na žádný zrovna nespomenu, já moc nejsem fanda sci-fi, takže... Ano, to jsem už uvedl několikrát, že se mě párkrát stalo, že jsem šel třeba v pátek na pivo a najednou bylo pondělí, takže kde je sobota a neděle. Ne, ale karty jsem si párkrát zahrál. Já si myslím, že vesmír simulace určitě není. Minimálně, když se kouknu na hvězdnou oblohu. No vím, asi bych je poslal do p***.